Jsou ve věku, kdyby si s ostatníma měli hrát na hřišti, učit se na maturitu nebo jen tak dovádět venku. Ale studenti matičního gymnázia v Ostravě přišli s nápadem, který vyráží dech. Za celým projektem stojí 19letá studentka Miky Pospěchová. Postupně se k ní přidali i další žáci a společně uspořádali sbírku školních pomůcek pro malé Filipínce. Celkem se jim podařilo sesbírat 128 kg pravítek, tušek a sešitů. Nechtěli jsme rozhodně dělat nějakou sbírku peněz, to se nám nelíbilo, tak jsme si říkali, že se sbíráme školní potřeby a dopadlo to takhle. Dopadlo to 180 kg sešitů, pastelek, pravítek. Hlavně je to úžasná příležitost, protože vlastně, když nemáte jakoby překročenou hranici plnoletosti, tak je dost často se těžké někam zapojit. A takhle tím, že vlastně byli využiti všichni studenti ve škole, tak myslím, že prostě hodně dětí se naučilo, co a jak dělat a že vlastně je dobré pomáhat občas. Sbírat začali v listopadu a už před Vánoci zásilka putovala na Filipíny. Autorka projektu dětem osobně na Filipínách všechny dárky předala. To bylo úžasné. Ty děti absolutně nečekali, nevěděli, co od nás čekat, my jsme nevěděli, co od nich čekat, takže to bylo takové trochu plné nervozity. Když jsme tam začali ty kufry otevírat, vykládat to na stůl, ty děti vykulily oči, říkali, to bylo šílené. Potom vlastně, když ty pastelky a všechny ty věci dostali, tak se rozutekly po celém areálu, začali si kreslit, začali si malovat. Fakt to bylo hrozně silný okamžik. A protože by zaslání trvalo dlouho a stálo moc peněz, vyházeli oblečení z kufrů a naplnili je pomůckami. Lucie Cochlarová, televize Relax.